Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, kde já, Matěj Dubský, jednatel celé společnosti, vám ukazuji vždy nové karty, ať už do mé osobní sbírky, nebo na prodej a na přeprodej na našem webu absolutecardcollector.cz. Dneska tu právě máme karty z přeprodeje, které se za tu dobu, co jsme byli na dovolené, nahromadili a postupně přidáváme dneska velké množství karet. A vybral jsem z těch kdyby high-end sérií, jako jsou Ultimate, Premier, Stager, ty nejlepší kousky, které vám ukážu, těch karet bude podstatně více, které přidáme zároveň s tímto videem, ale tady jsem udělal takový rychlý průřez toho, co přidáme. Takže vezmeme si tu první hromádku, kde jsou Ultimate a pár Premierů a začnu tady takovou obyčejnější jersey, ale jsou velice oblíbené tady ty Quad Materials. To je vlastně Philadelphia Flyers, Giroux, Voráček, Kevin Hayes a Carter Hart do 99, ty tam máme myslím dvě. A pak z Ultimate tu nějaké podpisy, Miro Heiskanen za Dallas a update vlastně 18-19, Teuvo Teräväinen do 75. Další update tuším je tenhle Joel Farabee. Myslím, že Philadelphia má všechny, tady ty hráči, ještě tam Frost, myslím, to mám asi třikrát v updatech. A tady nadějný nováček Flyers, myslím si, že pokud Philadelphia bude hrát trochu lépe, jak minulou sezonu, tak jeho ceny budou nahoru. Je krásný hardside podpis Farabýho. Další Ultimate Introductions podpis a v gold variantě. A jedno z nejlepších, nebo z těch zajímavějších nováčků let poslední sezony. Nebo sezony 2020-2021, ono už vlastně běží další. Je to ještě furt promíchané ty produkty. Tady gold podpis Nilsa Höglandera, 43 z 50. Nejhezčí podpis, nebo nejlepší podle mě z Ultimateu, vlastně jsou tyhle ty legendy. A tady je Keith Kečak, tohle vlastně tenhle podpisová série vychází napříč ročníky Upper Deck Ultimate Collection a takže z 2021 v tom posledním je tenhle krásný podpis Keith Tkačaka, zatím toho nejlepšího z rodiny Tkačaků. Tenhle drs je úžasný, je karta taky parádní kousek. Tak přejdeme na premiéry. Tady mám vlastně 4 karty, které jsem vybral, jak je tam spoustu, je tam Francouz na rokýčku. Kout tam má jersey karty a tady jeden z nováčků, Ty Smith. Ten se zatím moc neukázal, ale co není, může být. A pak tato silnější podpisovka a je to Pursuing Greatness Signatures, krásná karta a je to Thomas Chabot 22-49. Pak tu máme jedno RPAčko takového nenápadného hráče a je to Mikey Anderson. Kolikrát jsem slyšel, že to není nic moc jméno, ale je to vlastně obránce, který hrál v prvním páru obrany Los Angeles Kings. Není produktivní, ale to neznamená, že nemůže a myslím si, že solidní nováček. Krásné RPAčko. Nic mě zdá, že ty RPAčka, jak je to vlastně acetate, jak je to plastový, tak kolikrát jsou ty barvy takové do žluta. Ale jinak je to krásná karta. Takže RPAčko Mikeyho Andersona a poslední karta není podepsaná, ale je to pro mě nejlepší z premiéru, co nám došla. Je to nejmí 4 z 5 a je to brankář Andrej Vasilevský. Fightstrap z premiéru, také silnější karta. Vlastně to je ten Fightstrap, je takový ten proužek, který vlastně, kterým si připínají a připínají hráči dres vlastně ke kalhotům. Je to na takové cvočky. Tak tohle je jeden z 5 kousků na světě téhle karty. Nádherný, nádherný kousek. Jedno z nejlepších brankářů v současnosti, Andrej Vasilevský. Tak, přejdeme na sérii Stager. Když bude taky hodně těch karet přidaných, spoustu limitů a podobně, vybral jsem ty nejzajímavější a Vítek Vaneček na Prodigies, na Red Prodigies 75, Austin Matthews na Gravitas 75, Pavel Francouz, rookie do 85, rookie Red, Wayne Gretzky na
Green se dostal 75 a ten kousek jsme měli vlastně Blue, šlo dobře. Prodej a kartu, na kterou jsem přinešel i já, a to je Jason Robertson, rookie Green, dostal 75 a vlastně rád bych na této kartě ještě Jake Ettingera, ta zelená k tomu Dallasu ladí, nadějný nováček. Jason Robertson a přejdeme na tři podpisy. A tady opět Andrej Vasilevský na základním podpisu. Vidíte, že vlastně a občas ta fixa, kdyby trochu vynechává na tom povrchu, mají to všechny karty, ale není to nic hrozného, protože to je lepší, než to nechat třeba na denním světle, tohle mi vadí méně. A takový ruký podpis, limitovaný do 45, a je to Jegor Šarangovič z New Jersey Devils. A může být ještě zajímavý podpis určitě. Běloruský útočník Devils. A poslední podpis a asi nejhezčí karta tohle showtelu je tenhle John Van Beesbrouck. Red Auto do 35. Nádherná karta. A myslím si, že o ní bude na webu velký zájem. Tak. A to by byl první showtel s novou kamerou, sám jsem zvědavý, jak to bude na počítači vypadat. A karty samozřejmě zveřejníme s tímto videem a jsou to většinou přeprodeje, takže vlastně ti, co nám je poskytli, si ty ceny určují sami a může chviličku trvat, než ty karty nacení, takže v tomhle třeba trpělivost, nicméně můžete jim dát nabídku jiné ceny, než oni to třeba nacení a případně jim můžete dát nabídku, i když to nacení. Ale buďte v tom opatrní, budeme to vlastně spoplatňovat ty nabídky, nebo spíš to bude jen proplacené účty, protože nemáme čas řešit nabídky některých lidí, kteří dávají vlastně nabídku na každou kartu, kterou si chtějí koupit a je to třeba z karty z 8 korun na 6 korun a podobné zbytečnosti opravdu, že tam u nás musí někdo sedět a ty žádosti kdyby zamítnout nebo vyřešit, takže v tomhle případě už ty žádosti ani neřešíme. Bude to vlastně upraveno pro platící uživatele našeho webu a bude tam nějaká hranice, že třeba karty levnější jak 50 korun a na ně nepůjde dát nabídka. Nemá to moc smysl, samotná ten proces té nabídky a vyřešení je dražší než ta úspora na té kartě. A druhá věc je, že tam bude nějaký termín, po jakou dobu bude ta nabídka platit, to třeba, že dáte nabídku, bude platit 5 dní a pak se automaticky zruší, můžete udělat třeba znovu. A doufám, že se vám teda karty líbily, my si dáme soutěž, kdy v každém videu soutěžíme. Máte možnost v komentáři odpovědět na soutěžní otázku a pokud vlastně ta odpověď splní ty požadavky, které jsou většinou velice nízké, tak se kvalifikujete do měsíčního slosování o box. A tento měsíc to jsou je to Blaster SP, protože máme prázdniny, tak jsme ty ceny malinko zlevnili, ale v září se zase vrátíme k hobbyboxům. A dnešní otázka zní, které tři karty se vám líbí nejvíce z tohohle showtelu. Zase jsem udělal jednodušší a včera byla malinko těžší otázka, nebo těžší, trochu rozsáhlejší a dneska si dáme tohle jednoduchou. Napište tři karty a jak byste se řadili od nejlepší a po nejhorší je špatné slovo, takže postupně první, druhou, třetí karty z tohohle videa, které se vám líbily. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit. Pravděpodobně zítra čeká nás ještě další break z dovolené a to jsou Pacific Paramount na 2000 a ve variantě Jewel Collection, určitě to bude velice zajímavé, takže doporučuji dát odběr na náš kanál, ideálně like a komentář. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj. We'll be right back.